Na letošní Vánoce budete dlouho vzpomínat. Ptáte se proč? Čeká vás stará bota, pokažené a staré hodiny nebo třeba okousaný ohryzek. K čemu můžou být takové ohryzky? Uvažovali překvapení hoši. Aby udělali radost. Zakoupením CD pohádek Arnošta Goldflama o nepotřebných věcech pomůžete rozzářit nejen úsměvy u vás doma, ale i život nevidomých. Audio pohádky přináší Světluška. Děkujeme.